Na Vysokomýtském gymnáziu se modernizuje. Výpočetní a projekční technika, výukové sady, nářadí nebo přístrojové vybavení pro počítačem řízené experimenty. To a mnohem více mohou studenti místního gymnázia využívat v moderní fyzikální laboratoři, dílně a prezentační místnosti. Největší přínos bude mít nové vybavení pro vědecký kroužek AMAVET. No tak my, když jsme začínali, tak tady vlastně žádná specializovaná učebna na ten náš kroužek ještě nebyla. A museli jsme se tak vždycky vmístit do nějakého třeba kabinetu nebo do nějaké jiné učebny. A to nás třeba hodně zdržovalo, protože jsme museli mezi těmi učebnami přebíhat a schánět různé nástroje všude možně. Ale teď je to všechno na jednom místě a to nám umožňuje tu práci značně zefektivnit. Právě AMAVET působí na gymnáziu už řadu let a rozvíjí ve studentech zájem o vědu a techniku. Díky kroužku studenti dosahují vynikajících výsledků v národních i mezinárodních soutěžích. Na kroužku AMAVET děláme různé projekty, jak chemické, tak fyzikální, technické, elektrotechnické i sociální. Naučíme se vlastně svůj projekt prezentovat, pak na soutěžích, nějak se s ním prosadit, případně v nějaké společnosti nebo před nějakou komisí. A naučíme se tady pracovat v týmu. Nové vybavení pořídil zřizovatel školy Pardubický kraj s pomocí evropské dotace z integrovaného regionálního operačního programu. A byla dokončena na konci loňského roku 2018. Budovali jsme celý rok 2018. Všichni, kdo jste tady, tak jste se na tom nějak podíleli, nebo jste nás pozdáli, sledovali a samozřejmě do vás tady můžu přivítat a ty prostory vám ukázat. Pro gymnázium naše Vysokomýtské to je velký přínos z hlediska možností dalšího vzdělávání, zejména v elektronizaci, automatizaci a všech těch moderních aspektech fyziky a chemie, protože moderní výuka těchto z těch předmětů už dávno nejsou jenom zkumavky a pokusy a kahany, případně siloměry nebo posuné odpory reostaty, ale jak tady vidíme, tak dneska tady máme 3D tiskárnu, máme tady softwarové, hardwarové vybavení k nejrůznějším moderním pokusům. Modernizace interiéru není však jedinou novinkou. My jsme před časem tu budovu bezúplatně převedli kraji, takže já vidím velmi rád, že kraj investuje do oprav a že se konečně hnuly ledy a probíhá tady oprava fasády, výměna oken a zateplení podkroví. Od 1. února provádí Pardubický kraj projekt realizace úspor energie Gymnázium Vysoké Mýto. My jsme vyčkávali s opravou budovy těch 5 let právě proto, že jsme měli avízo dopředu, že bude možné získat evropské prostředky i na tyto historické objekty. V minulosti tomu tak nebylo. A proto jsme vyčkali několik let, požádali jsme i žáky a pedagogy o určitou shovívavost. Nyní se rozbíhá tento velký projekt a Vysoké Mýto bude mít ve svém centru další moc pěknou budovu. Během příštího roku a půl tak budou vyměněna okna, dojde k repasování dveří, opravě fasády a zateplení části podlah a stropů. Počítačová učebna v přístavbě se dočká chlazení, dojde na úpravy rozvodu ústředního topení a rekonstrukci kotelny v podkroví. Realizace úspor bude stát 30 milionů korun a dokončena bude v září roku 2020. Tím však plány na modernizaci školy nekončí. Úprav se dočká i učebna angličtiny a chemické laboratoře.